Spoustu divných masek, na pozadí dechová hudba a vše vede medvěd. Tak vypadal tradiční masopustní průvod, který proběhl v Ústí nad Labem v sobotu 15. února. Pořádáme ho pravidelně každý rok, tohle to je tradiční akce, bude pokračovat samozřejmě. Letos máme rekordní návštěvnost, což mě strašně těší. Myslím si, že prostor kostelního náměstí s touhle spoustou stánků a atrakcí, takže je dobrá volba. Největší poděkování patří kolegyním na magistrátu města Ústí nad Labem na oddělení cestovního ruchu, protože program vymýšlí, svolávají všechny, kdo tady potom dělají vlastně tu akci jako takovou. Masopustní veselí odstartovalo hodinu před polednem tradičním povýšením basy na Lidickém náměstí. Masopustní průvod následně pokračoval na kostelní náměstí. Pro návštěvníky na náměstí bylo připraveno spoustu zábavy a soutěží. Nechybělo třeba občerstvení v podobě zabíjačkových specialit od pěti řezníků nebo pečivo od ústeckých pekařů. Potom, co došel průvodcem na kostelní náměstí, tak tady bude soutěž o nejlepší jitrnici. To znamená, že návštěvníci mohou ochutnávat 5 vzorků a hlasovat pro nejlepšího řezníka. Následně bude probíhat soutěž v pojídání chleba se sádlem. Proběhne vyhodnocení, máme tu fotokoutek, máme tu malování na obličej a animační program pro děti. Já jsem na žádným nebyla, takže hezký, zatím hezký, aspoň se tady trošku něco děje. Je to super, skvělý. Opravdu se nám to povedlo, je to perfektní, nemá to chybu, počasí dobrý, je to krásný, je to bomba, ano. Tak líbily se mi, jak šel ten průvod v maskách, to bylo jedinečný, nádhera, i s doprovodem, i s hudbou, tak to má být. Myslím, že je to úplně úžasný, přišlo ještě víc lidí než v loňském roce, za což jsme rádi a už teď můžeme návštěvníkům slíbit, že příští rok budeme zase na jiném místě, takže se s námi zase podívají na jiná zajímavá místa. Letos byla trasa masopustního průvodu změněna a pořadatelé slibují i na příští rok zcela jinou trasu, tak aby lidé mohli vychutnávat zajímavá místa, která můžeme v Ústí nad Labem najít. Pro regionální televizi Ústecko, Renáta Filipi.